hnusáci, losos, bubajs a světluška uvádí velice slabý díl hnusot. A ty si drž hubu! Je to v natáčení. A já to stříhat nehodlám. Tak dobrý den, my vás vítáváme u našeho challenge. Dneska budeme jíst trošičku soli a mouky. Hladký. A říkal, že je to pravdě nečí. Neříkal se nic. Švindluje, vidíte to? Švindluje. A spolkni to, dělej, Honze. No, a teď se vyblej. Máš sobě dělej, bubajzi. Nemusíš hrát celou tu mouku? Ne. OK. Svou nějakou pěknou. Honzo. Co? Uber si. Si uberu. Tak. A tři, dva, Až potom. Oh, tři, dva, jedna. Já nevidím. Jdi před kameru. Au, shit. Jdi před kameru. Ty vole, já ho mám vidět. Já nevidím. Au! Ona mě mlátí. Jako svině. Mám prázdno. Já taky. No tak ty už jsi snad to, že jo? Kurva, ta mouka tady. Žádná mouka tady není a ty píč moje oči. A co teď? Ujívaj se na to péče! Moje jsou bělouší. Tak, ty nás jsou. Je ti jasný, že tě to může zabít. No a co? Já si tam nevím dát to moc. Plný vrchovatý. Oh my god, ty vole, on řekne plný vrchovatý a má to úplně prázdný. No to pan to plný, vole. Asi tam moc dávat nehodlám. Je úplně plný. Tři, dva, jedna, tři. Ale podle mě je to hodně slabý. Je to lepší do toho, ta mouka. A tak to měl ještě vesměs s tou moukou, vole. No nic. Do toho ukončit. A čau. Moudro na závěr. Čau. Tímhle čtyra.